To bylo... Challenge plný bolesti, slz a neštěstí jsou zpátky. Vítám vás všechny u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawlu a dneska jsem si připravil po strašně dlouhý době challenge, já se schválně podívám po jaký době, jo. Po skoro roce a půl. Máme tu teda další challenge, dneska je to challenge Wasabi, která na tomhle kanále ještě nebyla a dneska je to naprosto jednoduchý. Máme tady Wasabi. Haló. Máme tady Wasabi, lžičku a relativně velký opening. Pokud z toho openingu padne nějaký nový brawler, tak mě čeká trest. Pokud se ti teda dnešní video bude líbit, Pavlíku, Jarko, Markéto, Kubo, tak rozhodně běž dolů střelit like po tohle video, napiš mi něco hezkého do komentáře a rozhodně mi přihlaš odběr a podívej se na můj merch, který teďka nemám na sobě, ale v popisku tam ho rozhodně najdeš. Shop je teďka úplně plný čestek nějakých odměn, potom tady budu kupovat ještě čestky za Starpointy a potom tady mám ještě čestky v Brawl Passu. Pojďme teda rovnou začít tím shopem. Takže otevírám megabox, je tam jenom jedna věc a to je Squeak. Takže na Squeaka tady v dnešním videu bude padat hodně powerpointů a možná dneska Squeaka dokonce i maxnu, uvidíme. Tady jsem otevřel emote pack, kde jsem měl emote na Broka, Mistra P a na Shelly. Na Shelly byl dokonce epický rarity, coiny, token doublery, powerpointy za 59 gemů, já si je vezmu, hele, dáme je rovnou, nevezmu. Tohle to si případně koupím až naposled, pokud zjistím, že Squeaka v dnešním videu nemaxnu. Další box je teda free box, to tady máme big box, máme Squeaka, potom tady máme mega box, ve kterém bude nechtně hádat Squeak. A je to tady. Pokud nevíte, mě ještě ve sbírce chybí Colonel Ruff a chybí mi Ember. Ještě mi chybí Belle, ale tu si za pár minut vyzvednu v Brawl Passu. Budeme doufat, nebo já jsem, vy si doufejte v co chcete, ať tam padne. Ale já doufám, že tam bude nějaká star powerka nebo nějaký gadget, protože nebudu vám kecat, do toho Wasabi se mi fakt nechce dneska. Takže jdeme na to, 3, 2, 1, dobrý. Je to gadget, je to Ice Block gadget a je to gadget pro Lua, který koukám, shielduje Lua ledem po dobu jedné vteřiny. Hele, ale když už tady lítáme teďka v tom shopu, já ti musím něco povědět, já ti musím něco ukázat. Bezpečná platba. Chceš si koupit nějakou hru. Máš zapnutý Brawl Stars, chceš si koupit nějakou oferku nebo nějaký gemy. Nemáš po ruce kreditku, nechce si ti to řešit, co uděláš. No přece použiješ bezpečnou platbu. Bezpečná platba je samozřejmě zdarma, bez poplatků a funguje na bázi operátora. Mnohdy tenhle způsob platby může být rychlejší a hlavně bezpečnější. Takže pokud máš simku od T-Mobile a po ruce Android nebo iOS telefon, tak to můžeš úplně jednoduše províst. Tak jako to jdu teďka udělat já. Vybral jsem tady 30 gemů, jako způsob platby mám T-Mobile a kupuju jedním klepnutím. No a jak můžete vidět, platba proběhla úspěšně, takhle jednoduchý a rychlý to ve skutečnosti je. A pokud teďka uděláš s touhle službou přes ten T-Mobile, přes svoje telefonní číslo nákup jakýkoliv a do komentáře mi napíšeš hotovo, tak se automaticky zařadíš do soutěže o voucher na 1000 korun na alzu.cz. Vyhlášení proběhne u mě na Instagramu, návod jak tuhle službu aktivuješ máš tady a nebo dole v popisku. Já moc děkuju bezpečný platbě za sponzorování dnešního videa, no a zpátky k Brawlu. V pohodě, takhle se mi to líbí. Další token doublery, potom tady máme ještě free box, tak jako samozřejmě na ten nesmíme zapomenout. Ten byl ale při vší upřímnosti docela nudnej. Potom si chci koupit jeden megabox tadyhle ze special offerky. A sakra, já budu dneska úplně napjatý. 164 coinů, klasicky 185x squeak. A teďka hudbičku, 3, 2, 1. Dobrý, v pořádku, gadget na Byrona, shot in the arm, takzvaná healovací rána. Dále tady máme ještě jednu special offerku za Starpointy a to je Big Box, takže ten si taky teďka netka otevřu, no tak tam je to úplně nudný. Vyupgradenu teďka toho Squeaka, když na něj takhle hezky koukám, hodíme ho teda na 7. power, na 8. power a ještě tady máme power 9, na který dneska určitě našetřím. Možná budou trošku problém jenom coiny, jo, ale uvidíme, co ještě teďka všechno pozbíráme tady v Brawl Passu, tady ještě čestek habaděj. Máme tady teda big box, ve kterém se nenachází nic jiného než Squeak, potom tady máme powerpointy, který přidáme Squeakovi. Big boxy, jeden a druhý, dobrý. Další powerpointy Squeakovi, další big box, dobrý, tady je to docela klidný, coiny ty se budou hodit, brawl box klasický a blížíme se ke konci, přátelé, velký big box, coiny, squeak a poslední čestka, nebo ještě něco přikoupíme dneska, hele jo, ještě dneska něco přikoupíme, 30. tier, je tady Belle,
A možná bych si správně měl dát trošku wasabi. Hele, víte co? Víte, pojďme to wasabi tastenout, jo? Pojďme to tastenout, ať jako jenom víme, o čem tady mluvíme. Je to pravý skutečný wasabi, který je velice, velice nepříjemný. Já si tady dám jenom takovouhle drobnou ochutnávku, která bude i tak velice nepříjemná. Počkej. Mhm. Aha. To bylo... Já si musím pro vodu. No kecat vám nebudu, bylo to trošku silnější, než jsem čekal, hele jo, tahle ta malinká dávečka. To bylo teda za tu bell, která mi tady teďka padla. Já se přesunu zpátky do rewardu, tady koukám, že jsem mysnul brawl box. Ne, já už fakt nechci, kámo. To byla jenom ochutnávka, jestli tady reálně padne brawler, tak já si musím dát prostě aspoň půlku lžičky, chápeš? Úplně na posrání. V malinkým brawl box, ne, dobrý, já jsem zapomněl, dobrý, v klidu. Já jsem vzpomněl, že budu dostat powerpointy na bell. V pohodě, dobrý, planej poplach, megabox otevřu ještě, to je teprve poslední čestka. A dobrý, už jsem ušetřený toho dnešního trápení. Hele, pojďme se podívat, coinu mám teďka dost. Kolik mi tady zbývá na toho squeaka, já chci dneska maxnout. Squeak jde skutečně na max za 1250 coinů, což je naprostá nádhera, z toho mám teda radost a bell rovnou hodíme na power 2. A power 3 a power 4. Jsme měli takovou lehčí, uvolněnější challenge spolu s otvíráním a teďka si vezmu toho squeaka, zkusím si ho alespoň v klasickém showdownu. Já doufám, že nejste nějak jako pohoršený z toho množství wasabi, co jsem si dal, že jsem se z toho málem jak ženská tady zhroutil, ale nic proti ženám, samozřejmě, nic proti ženám. Pokud tady pod tímhle videem bude třeba 5000 lajků, tak si dáme druhý díl z wasabi a vymyslím něco krutějšího, něco horšího, něco, abych toho wasabi musel za to video sežrat půl kila třeba, jo? Squeak je ready, Ogi taky, showdown taky, pojďme si Squeaka vyzkoušet. 1400 damage bez power cubu je hned takhle k začátku, hodně pěkný, já vím, že už jsem chválil tu jeho tisícovku, kterou měl předtím, hele, styknem to na ní? Ne, nestyknem asi, kde? Ona je tady, že jo? Ne, tady je. Počkej, prosím, ne? Nepovedlo se. Jo, tak teď si to odnes. A teď, hele, čau, Ems, měj se hezky. Co? Ne, já jsem viděl, že byl nabůstěnej tím energiákem, ale já jsem doufal, že se vyhnu a že tam jenom tak rychle jako šoupnu, jo? Nevadí. Karl ignoruje všechny moje střely, hele, ale on přestane. Podívej, teďka poslední styknu. Nádhera. Čau. Měj se hezky, hele. Co ty tady? Ne. Tahle hra jako by nebyla. Co tu šelinu, hele, já jich chci zabít. Já jich zabiju teďka. To vybuchne. Ne, tak ještě jednu chceš, potřebuješ ještě jednu ránu. Počkej. Čau. Ahoj. Vezmu si tvůj power cube. Běž pryč, vůbec na mě nesajíma, málo HP. Buchni, proč to nebuchlo u ní? No, nádhera, čau, měj se hezky. Teď jsem fakt myslel, že se tady složím, ale. Hele, třetí power cube. Co ten tyk tady? Počkej, já nedokážu trefit na tebe, chlapče, vydrž, počkej, tak, hele, já rovnou běžím s tebou. Proč se nerozběhla za mnou, člověče? Proč tam stojíš, máš energiák? Proč tam stojíš? Měl bych opět začít rád s postavama na normálních rencích a nejenom s novýma postavama, který mám na renku 5. Tohle je fakt docela jako dragoška, hele. Každopádně, je to ale z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, rozhodně tam prdněte like, přilažte mi dolů odběr a já se na vás těším zase u dalšího videa. Ještě, hele, ještě se mrkněte na můj Instagram. Mějte se hezky, já se poroučím. Čau.